Pokud to s hrami myslíte vážně, neoberete se bez pořádné herní výbavy. To znamená především kvalitní herní klávesnici s podsvícenými klávesami, abyste mohli pařit i v noci a s podporou technologie anti-ghosting. Dále pak ergonomickou herní myš s vysoce citlivými nastavitelnými snímači a programovatelnými tlačítky. No a k myši samozřejmě dostatečně velkou podložku se skvělými kluznými vlastnostmi. A pokud hrajete online, tak jsou nutností také herní sluchátka s kvalitním zvukem a s mikrofonem pro čistý přenos hlasu. Herní periferie Yankee Ambush tohle všechno splňují, navíc jsou sladěny povedeným jednotným designem. Nyní nově myš, klávesnici, podložku a sluchátka s mikrofonem pořídíte v limitovaném balení s názvem Bitva barev za zvýhodněnou cenu. Zároveň se špičkovými herními periferiemi získáváte náramek s kódem, se kterým se můžete přidat do armády známých youtuberů a vyhrát akční den se svým favoritem nebo některou z mnoha hodnotných cen.